jsem rád, že jsem dojel zase samozřejmě tuhle etapu. Bylo to těžký, velká nálož kilometrů, zhruba 430 necelých. Už jsem myslel, že to dojedu, na tom kole jsem myslel, že praskla pneumatika zase, ale pak když jsem se kouknul, to je stejně k ničemu, tak jsem to musel přehodit, takže jsem se tam zdržel. Jako dnešní etapa, prakticky celou jsem jí jel v prachu, jo. Prostě přede mnou furt nějaký motorky se tam motaly, byly úzké cesty, nedalo se předjíždět, nebylo vidět, jo, když jsem chtěl předjíždět, takže bylo to docela složitý a byly teda hodně měkký písky taky, když byly ty terény vlastně písčitý, takže když jsem měl plyn naplno prostě, tak to nechtělo moc jet, takže někdy ty motorky tam měly navrch a někdy jsem měl navrch zase já, takže jsme se tak postupně střídali, ale furt jsem měl v nějakým chumlu, jinak motoricky to jede dobře, jo? Nevidím žádnej jakoby třeba pokles výkonu nebo něco takového, ale uvidíme, no, takže zkusíme vyzkoumat, co s tím je. Organizátoři včera na briefingu říkali, že se bude jednat o jednu z nejkrásnějších etap letošního Dakaru. Máme tím na mysli výhledy a panoramata. No, v tom prachu byly krásné výhledy. Jo, ale jinak samozřejmě jsme jeli krásnýma horama, jak mají tamhle na plakátech, prostě takový ty hory, nevím z čeho jsou, a kolem písek, jo, takže bylo to jako opravdu zajímavá krajina.